of today's bank account as CSI Tuesday W, our own schedule. It is U25 Tour European Youngster Cup. The height of obstacles will be 140 centimeters, and we have 25 riders on the start list. The length of the course is 460 meters and time allowed 79 seconds. And this class is ridden against the clock. Dámy a pánové, zhruba nějaké 2 minutky nám zbývají. Měl by být zase dobrý podvečer, dobrý večer. 2 minutky nám zbývají do zahájení závěrečné soutěže sobotního programu. Dobrý večer, milí diváci, vidí vás ještě jednou a dnes už naposledy. Čeká nás druhý díl v rámci slavnosti českého parkourového skákání na Ruda pro v Olomouci. Těším na zítřejší konkursy dospělých, ale ještě předtím stihneme jako pěkný předkrm druhou kvalifikaci jezdců do 25 let. Kvalifikaci, ve které se představí zajímavá směs jezdců od už naprosté špičky, kterou zejména reprezentuje Sára Vingrálková, která si po svém návratu z Paříže rozhodně nechce nechat ujít tuhle příležitost a zase si ještě za závodí. Vezme na to koně Damokles from Second Life. Sponzory pořadu a mezinárodních parkourových závodů v Olomouci jsou Banka Creditas, Česká jezdecká federace a Equine Sport Center Olomouc. V rámci Banka Creditas. Tak to vypadá pohled v aktuální situaci na kolbiště v Equine Sport Centru v Olomouci. Ještě stále jsou diváci do 10 po tribuně, není jich tam mnoho, pár desítek, ale myslím si, že zrovna teď je to docela takové příjemné, když pomineme, že jim tady svítí poměrně intenzivně sluníčko do očí, tak je to příjemné počasí, pěkná pohoda. Tenhle moment bude hezkou tečkou za dnešním závodem. Program, který začal 8.09, nakonec 10:30 a končit bude někdy čtvrtě na 9, možná po půl deváté. A ještě vyhlášení samozřejmě, takže opravdu dnešního, tedy sobotního programu. Bude pozdě docela. Začínáme s Anou Kostkovou, Šapoha KZ, osmiletý řepec Sankershajde po kantu ráno. Šapoha KZ a Anna Kostková, jdeme na to. Starting combination in the U25 to belongs to Czech Republic. This is Anna Kostková. Je to soutěž přes překážky vysoko maximálně 140 cm, takže už se opravdu dostáváme na velmi vysokou úroveň. Parkour připomíná to, co jsme viděli před chvilkou u juniorů. Je tam ale změna, chybí trojskok, místo něj je dvojskok. A už se startuje. Anna Kostková, 20letá jezdkyně z klubu Opatrný Hořovice. V první soutěži téhle úrovně do 25 let obsadila 23. místo. S třemi chybami. Jinak tu startovala v soutěžích mladých koní, ve stříbrné tůře, v bronzové tůře. Tím ani jeden čistý parkour, nejlépe dvakrát za 4 body, ale teď se zdá, že by to mohlo vyjít. Znovu na 4, ne, je tam příliš pomalý čas. No, jestli se tomu ovšem dá věřit, jakože bych řekl, že spíš ne, že jsme na tom zase podobně, jako to bylo v ceně města Olomouce.
Takže si budeme muset počkat na oficiální potvrzení výsledku. 55-31 už je to opraveno. Je to za 4 trestné body. 55-31, nyní Žilodinus Pepe a Matěj Pleva. Druhým jezdcem je 19-letý Matěj Pleva ze stáje Mešnice. Na koni Žilodinus Pepe. Na koni známého legendárního jezdce jako vlastníka Jose Lancinka. Tak, bohužel se kůň zastavil před dvojskokem. Titulek Tereza Binarová elegance to asi není správně. Tak už se nám to trošku nějak všechno rozbíjí na závěr soutěže. Tak už je správně, je tady na tabuli. A hlavně, aby ty trestné body připočetly tomu, komu patří. Druhá nepostušnost. Matěj Pleva končí bez výsledku v téhle soutěži. A hned teď už je tu Sára Vingrálková. Sára Vingrálková, čekáme, že teď využije svého práva obranného skoku. Vypadá, že neopouští arénu, tedy Sára Vingrálková a damoplekorů. Reprezentantka. Mistryně České republiky v parkourovém skákání v otevřené kategorii z loňského roku z Haukýzy. Olomouci začala 32. místem v Zlaté túře, byť to byl čistý parkour. Pak si odskočila v pátek do Paříže na Global Champions. Dnes v ceně města Olomouce už 12. místo, opět čistý parkour. No a teď tedy pokračuje s Damoklem soutěže do 25 let. Damokles je 11-letý Valach Canger, zajde po Diamant de Semily, který patří jezdeckému klubu Derby. Pro ně by to opravdu neměl být těžký parkour a nebyl. 60-53, čistý výkon, aktuálně první Volení místo. Volení se startují Žokržová, 14. dvojice, úvodu soutěže Ibsen a Tina Larišová. Sára Vingrálková, Damoklesovou, si píšeme tady do vedení. Ale je tu ještě dalších 22 jezdců, 22 dvojic, třeba i tenhle čas překonali a mohlo by se to někomu povést. Bylo to nějaké přehnaně rychlé tempo od Vingrálkové. Teď Tina Larišová. Reprezentantka stáje Trojanovice. Koni Ibsen skončila v první soutěži téhle úrovně do 25 let na druhém místě. Poslední překážka přináší chybu Tíně Larišové, takže 4 trestné body. Další startovní pořadí, to jsou i slovenské barvy Kasper Speed Jumper a Alexandra Linda Horňáková. Výsledek Tíně Larišové vedle Ibsen, 4 trestné body, 65-70. Now moving on to three Slovak riders, first of them is Alexandra Linda Horňáková riding Kasper Speed Jumper.
Ibsen written by the Maladishová Fleetwood. For penalties in time 65.17. Pokračujeme s koněm Kasper Speed Jumper a se slovenskou jezdkyní Alexandrou Lindou Horňákovou. Slovenská reprezentantka Alexandra Linda Horňáková, která právě teď už si připsala druhou chybu. Je 22-letá jezdkyně s Kasper Speed Jumperem, začala třetím místem v Olomouci před 2 lety. V takovéhle soutěži dokonce ještě v té další, to znamená v Grand Prix do 25 let, kde jela rozeskakování. Letos si samozřejmě také zajede velkou cenu, která bude na programu zítra, ale nepůjde do něj ani s tedy čistým základním kolem. Tentokrát 8 trestných bodů, včera 4 trestné body. Ty se zdají být pro Horňákovou těžší, než byly před 2 lety. Marko Bouma, slovenský jezdec, Johnem O startoval v soutěži mladých koní s Imky LKM LM se tu představuje. Tenhle teprve 15-letý mladíček v kategorii do 25 let. Tady celé 2 týdny bude 16. Tedy můžu zmínit, že tenhle jezdec z klubu Bety Bukovci u Myjavy se tedy z toho malého klubu, který má vlastně rodinnou povahu, se opravdu má chuť dostat někam hodně vysoko. O čem svědčí tedy i tahle ambice startovat v soutěži do 25 let v takhle nízkém věku. Ale dnes je tam příliš mnoho chyb, už 3 časy je v pořádku, takže 12 zůstává. Na prvním místě stále Sára Vingráková, jediná zatím čistá. No a teď je tu jezdec, který by mohl Vingrákovou atakovat a ohrozit, David Horvát ze Slovenska. Opět za slovenské barvy David Horvát a Canaletto BMS. Canaletto BAS první soutěži téhle kategorie jel čistě a obsadil 4. místo. Canaletto je 8letý valach bílý známého původu. Majitelem Borislav Borisov a David Horvát, skutečně tedy jezdec, pro kterého už je i kategorie 25 let, podobně jako pro Vingrálkovou, taková uniková, vedle mnohem ambicióznějších plánů mezi dospělými. Jak velký je to rozdíl proti Boumovi, kterého jsme viděli před chvilkou. Je to tedy ale poznat samozřejmě i na tom výkonu. Horvát jede pěknou čistou jízdu, ale přece jenom příliš pomalu na to, aby jakkoliv mohl ohrozit Sáru Vingrálkovou a jejich 60,5 sekundy. Už teď by měl být v cíli. Ale není to Grand Prix, je to jenom kvalifikace, není důvod zase tak spěchat. Horvát toho má hodně za sebou, Canaletto pojede Grand Prix zítra, takže ho také pošetří. A s časem 72-63 a s nulou bude v zásadě spokojený. David Horváda, Canaletto BMS.
dokončili bez trestných bodů v čase 72. Tak nás čeká Maďarka Anna Šimičková, 22-letá jestkyně, o které se dá říct v podstatě úplně to samé, co jsme říkali o Horvátovi nebo Vingrákové, také ona už tady má ambice prosadit se ve velké ceně, do které se kvalifikovala čistým parkourem na Amantě. Dnes udělala s Amantou jednu chybu, to 140. místo. Tady vidíme s holštínským valachem Karundy. Otcem Karundyho je Kachas, ale to je jiný Kachas samozřejmě, než kterého známe z českých parkourových kolbišť. Jako z jednoho z nejlepších současných koní. Je to kůň, se kterým před nějakými 10-12 lety startovala jak Jana Friederike Majerová. A je tedy tmenovým plemeným hřebcem holštínského chovu. A naše Šimičková 63-84, tak to bylo podstatně nebezpečnější pro Vingrákovou, ale i to zůstává za českou reprezentantkou ani na druhém místě. Laura Najmanová. A koní Forla, čerstvě druhá juniorka z Grand Prix, která před maličkou mi neskončila, hned tedy přesedala na Forlu a pokusí se tentokrát na rozdíl od včerejška projet celou trať bez jediné chyby. Včera to nebylo špatné, ale přece jenom jedna chybička mohla zamrzet. Bylo napínavé, ale nakonec zůstala sedmička v pořádku. I teď. A už bývá jenom závěrečný oxer. Ten je v pořádku a velmi dobrý čas 63.03. Znamená druhé místo průběžně. Dostáváme se k číslu 10, kterého soutěží tedy do dvou pětin startovní listiny a budeme sledovat Ninu Bartoňkovou na hanoverském 11-letém hřebci. Django po Diarado. Pokud jde o hřebci, tak o hřebce od původ, tak nejoblíbenějším otcem těchto závodů je zcela jednoznačně Ciroco Blue, který tu má tři své potomky. Nina Bartoňková, 20-letá jestkyně. Ten průměr v téhle kategorii do 25 let bude někde kolem 20. A těsně nad, ale rozhodně ne, těsně pod 25. Dnes Bartoňková nedokončila finále bronzové túry. To bylo mrzuté s tou kolizí, ale teď to dopadlo mnohem lépe. 63-94 je to sice čtvrté místo o desetinky za Maďarkou Šimičkovou, ale určitě příjemný způsob, jak zakončit den. 63-94 znamená v tuto chvíli průběžné čtvrté místo.
V téhle soutěže se nám vystřídá i celá řada jezdců a jezdkyň, kteří se blízkli v těch jiných kategoriích. Někteří z nich dokázali vyhrávat nebo končit v první desítce. Luisa Ličková tedy ne tak úplně, i když její výkon ve zlaté tůře, a ten byl také skutečně pozoruhodný. Čistý parkour na úvod. Tomu šesté místo právě s tímhle koněm Gumonia v první. V Grand Prix do 25 let v Olomouci v roce 2022. Také důvod, proč si Luisy Ličkové všímat. Cíli za 72,91, pěkný, čistý výkon, bez zaváhání, i když pomalejší, znamená průběžné šesté místo těsně za Krajanem Davidem Horvátem. No a teď další spolufavoritka tohoto závodu, a to bude zajímavý souboj s vyhrálkovou od Lindy Portichové. Sporenc H2, šestá příčka v úvodní soutěži téhle túry do 25 let. Dnes s Larou sedmé místo ve zlaté túře v ceně města Olomouce, s Kopinsboj a Kopiket sedmé a deváté místo ve finále stříbrné túry. Třikrát v první desítce dnes, teď by to chtělo po čtvrté. A možná ještě lépe, protože vlastně zatím třikrát první desítka, ale ani jednou nerekorování. To tempo není úplně strhující a navíc teď chyba na devítce, takže nakonec to rekorování nebude ani téhle soutěži do 25 let. Portichová je jedním z nejpilnějších jezdců téhle sezóny v Olomouci. Jako další by když už má na svém kontě čtvrtý parkour s jednou chybou, Zibo, tak zároveň má na svém kontě šest parkourů bez jediné chyby. Nám právě byla do arény a Lukáš Pudil ještě počká v arény. Tedy nyní Alexandra Kijavová a Easy Bob, dvojice reprezentující Slovensko. Tak, jak to bude teď? Nasatel ohlásil Slovenku Alexandru Kijabovou. Na grafice vidíme jméno Nikoli Itkovjakové, ale ta tady opravdu nejede. Nebo aspoň ne teď. Takže opravdu Alexandra Kijabová. Ještě vám můžu výsledek. České dvojice Linda Portichová a Loren dokončili se 19. jestkyně z Izipo 13. Včera v prvním kole téhle rovně. Izzy Pop je 11-letý hřebec KVPN. Slováci teď mají páté a šesté místo, Horvát a Ličková. Si blízko u sebe, těsně pod 73 sekund.
chyba na předposlední překážce. Takže i když ten čas byl lepší než u jejich krajanů a stačil by na páté místo před Horvátem, tak s tou jednou chybou je to až desátá příčka. Lukáš Mondil z České republiky, startovní číslo 15, takže jsme ve dvou třech pětinách startovní listiny. Diamond Cavalier Z, hřebec Zangersheide, koní Zangersheide je tu 6 z těch 25 přihlášených. Jednoznačně nejpopulárnější skupina. No, tak jednoznačně ne, ještě je tu jedna, která jí trumfne, a to jsou koně KVPN, naopak němečtí koně i v tomhle směru zaostávají. Devítka přináší jednu chybu. Ale ve srovnání se včerejšími třemi chybami je to povedenější parkour, 65-28 čas. A dokonce poráží i Anu Kostkovou o zlomeček sekundy a řadí se na sedmé místo. Lukáš Bondil se za Diamond Cavalier Z dokončili čase 65-28 s jednou chybou, tedy se čtyřmi trestnými body. Ještě bychom měli vidět 10 dvojic, pokud se tedy neobjeví ve startovní listině. Nikola Itkoviaková. Což vůbec není vyloučeno zatím. Teď je tu Marika Uchvatová, její krajanka z Řešova. V tomhle městě sídlí stajní, jaká je z Uchvat. Kateřiny a Slavomíra Uchvatových s Nitou byla Uchvatová v první soutěži na pátém místě. Je tady 12-letý valach KVPN po Ciroco Blue, takže jeden z těch tří potomků Ciroca Blue. Pěkný ukázněný výkon, ale bohužel tam jedna chyba už byla. No je to i pro koně, i pro jezdce už dlouhý den startovat takhle pozdě. Ne, že by to bylo úplně nemožné, někdy se to stává, některé i v podstatě regionální nebo místní závody mnohdy mývají podobný počet startů. Podobnou délku. Polskou rozdíží dá dvojice Slovenská, nyní Baliary a Tereza Vozárová. Uchvatová 72-3 čas, jeden z nejpomalejších, takže 12. místo. Za Slovensko Tereza Vozárová na koni Baligary. A ještě výsledek polské dvojice Marika Uchvatová a dokončila 40 body, 72,30. První závod túry do 25 let, 16 trestných bodů, to vůbec neodpovídalo dosavadním letošním, anebo třeba i loňským a předloňským výsledkům Baligary a Vozárové. Baligary je Klisna, 15-letá holštýnská Kartány. Zárova je 17-letá jestkyně.
Tak. Zase se vůbec nemusíme bát o vedení Sáry Vingrálkové a navíc po chybě na předposlední překážce se nemusí bát ani další celá skupina jezdců, ještě navíc chození i na poslední překážce a najednou propad až na úplně poslední příčku, no předposlední příčku z těch, co dokončili. Ještě tam je Marko Buma s 12 testními body. Další startovní pořadí patří české dvojici Zaragoza Petra Pařenicová. Tereza Vozárová a Baliari dokončili s 8 trestnými body v čase 71. Další závodnice, která není připravená ke startu, měla, ale ta už dokonce přímo vypadla ze startovní listiny, Maďarka Benčešová. A pokračujeme startovní číslem 19 Petry Pařenicové. Respektive přihláška do zítřejších startů bude uzavřena zhruba za 12 minut ve 20 hodin 30. Petra Pařenicová na 9leté písně Zaragoze. Včera 10. místo s jednou chybou pro tuto jestkyni, která má bronz z loňské mistrovství republiky této věkové kategorie. To bylo ale 7.32. Zaragoza je slovenský teplokrevní do 20.30, kancelář závodu do 20.30. Once again, application for tomorrow till 8.30. Nakonec 8 trestných bodů pro Petru Pařenicovou. Tak kdo ještě nám zamíchá tím pořádím, že by Natálie Soukupová, proč by ne? Když v první soutěži to bylo až 15. místo s jednou chybou, tak jde přece jenom o stříbrnou medalistku z loňského mistrovství republiky, rozeskakování téhle věkové kategorie. Bojovala o medaile, jezdí i pravidelně v tom domácím prostředí. Kuň Flachau je 14-letý hřebec KVPN do třetice pod Sirokoblů. Les, než přeskočit. A rovněž tak tady, v případě i se 4 trestnými body. A nějak to přestalo jít, tak snad se teď v tom oblouku dokážou dát Soukupová s Flachau dohromady. Fajn. Trošku nás vylekali, ale nakonec 8 trestných bodů a cíl 70,6 desetin. Nyní sekundy. Máme na programu odložený start polské dvojice. Tak teď se vrací Nikola Itkověková s Kordobou. Škoda, že to nestihla o jednu jízdu dřív, byl by to souboj dvou španělských měst Saragozy a Kordoby. Nicméně tedy Nikola Itkověková. Je 21letá jestkyně, 7. místo v první soutěži. Ale startovala též z duchovické velké ceně, kde s jedním trestným bodem za překročení času málem byla v rozeskakování. Bylo také v sedle Kordoby 12-leté klisny polského koně po Spartaku TN. A
vlastníkem koně sportový klub nad Vigrami, což je klub, který mají Jitkovi Jakovi. No a už jsme zase v té předposlední linii, přímé 8-9, ta cílová tentokrát je trochu do oblouku a není přímo podél hrazení. No a Jitkovi Jaková to zvládá velmi pěkně, až po poslední překážku včetně 70-71. A zapíše si tedy nulu a těch nulů zase není tolik, protože je to teprve 7-0. 3-20. Nakonec jste zatím 19. absolvovaných parkourech. No, není to ani zase tak málo. 7 z 19. No a ve hře je čerstvý vítěz juniorské Grand Prix Viktor Skutecký. Tentokrát na koni Nena Chanty. To je 12-letá klisna s písmenem Z, neboli s Klemene Zangersheide po Abab Drev. V prvním kole téhle soutěže 20 trestných bodů. Včera to byla nevalná zkušenost pro Skuteckého. No ale teď se pustil do té jízdy podobně jako v juniorské Grand Prix. Ona to je podobná tedy trasa, už jsem říkal. No a závodí, jako kdyby chtěl vyhrát rozeskakování. Už nevyhraje, protože tam byla chyba. Ale ten čas mohl být opravdu hodně dobrý. 61.56, to je druhý nejrychlejší čas vůbec. Ano. Poslední zahraniční účastníci 61.56 po sekundu pomalejší než Sára Vigrálková, která nicméně bez problémů stále vede a už se těžko hledá, kdo ji ještě může ohrozit. Samozřejmě může to ještě někdo zkusit a může se mu to povést. Ale to jenom na ten výkon Vigrálkové dohromady všechno naznačuje, že by se měla Sára Vigrálková stát vítězkou téhle soutěže. Oliver Odefeld s Maďarkou Hanou Bodajovou v prvním závodu kategorii do 25 let včera v Olomouci získal 18. místo za 2 chyby, za 8 trestných bodů. Před pár okamžiky byla Bodajová až 12. v Grand Prix juniorů. Ale teď to je zatím mnohem pohodovější výkon. Dokud se i ten čas bude docela slušný. Takže by byla ve hře umístění na dekorované pozici. Je to tak? Je z toho pátá příčka pro Hanu Bodajovou. Před Horvátem, před Ličkovou, před Skuteckým. Výsledek maďarské dvojice Hanna Bodaj a Oliver Bodajová. Hanna Bodajová z Maďarska. Bodu 67, Maďaři mají v tuhle chvilku v první pětce dva jezdce, Bodajovou a Šimičkovou, Češi tři jezdce. A navíc ještě na většinu lepších pozicích, takže tahle kategorie se také mění v českou přehlídku a ještě to můžou vylepšit další tři poslední jezdci. Nejprve Natálie Očenášková, dnes šestá ve finále bronzové tůry. Včera v té 25. se Saluzet vítězka. Takže Slipak Saluzet, 14-letá klisna po Sandro Beast, nezopakuje něco podobného. To je hezké, ale není to až tak rozjeté, jak to předváděl Viktor Skutecký.
víme, že Skuteckému pořád ještě zhruba sekunda chyběla na Vingrálkovou. A stejná překážka jako u Skuteckého, myslím, že ano. No a bylo by to hodně podobné, 62.18, o půl sekundy pomalejší než u Skuteckého. Před poslední dvojice na startu této soutěže i celého dnešního dne Menér, Fantýr, Žil a Anna Kostková. Desáté místo aktuálně pro Natálii Učenáškovou. Anna Kostková a její druhý pokus v téhle soutěži. A koní Menér, Fantýr, L. 4 trestné body, 16. místo v první soutěži. Menýr, TL, je belgický teplokrevník, 13-letý, 12-letý Valach po Deauville van TL. Dvanáct trestných bodů a nakonec těch 12 zůstane. No a my se dostáváme k poslední dvojici dnešního závodu a to bude Matěj Pleva a Paulman. 13-letý hřebec, belgický teplokrevník od Toulon. To jsou Paulman a Matěj Pleva. Výsledek Anny Kostkové, sedle Menér, Fan VNL, 12 trestních bodů, čas 67-38. Matěj Pleva startuje v Olomouci právě pouze v kategorii do 25 let se dvěma koňmi, ale zatím to nebyly žádné převratné výsledky. Zásadě se dá říct, že čeká na nějakou první nulu, nebo aspoň kdyby to byla čtyřka. Talman včera za 8, to bylo ještě tedy přijatelné. S Heidunusem má 19 a vyloučení. Teď zatím nulu, ale s pořádnou dávkou štěstí. Je z ostravského klubu Stáje Mešnice a už je před cílem a málem to byla ta nula, tak aspoň čtyřka, 69-25, rozhodně jeho nejpovedenější parkour. Když závěrečná dvojice přijí, Matěj Pleva, Talman, dlouho to vypadalo na bezchybnou jízdu, Levunka, Ivana Zálejka, 69-25, čas znamená konečné pořadí. Dámy a pánové, dnešní velmi místo sportovní den máme za sebou. Oddekorujeme rychle u 25. Tuhle kategorii tedy nakonec vyhrává hlavní favoritka Sára Vingrálková. Čase 60-53 je o 2,5 sekundy přesně na setinku rychlejší než druhá Laura Najmanová s koněm Forla, třetí pak Maďarka Anna Šimičková, čtvrtá Nina Bartoňková z České republiky. My plus další dva jezdci Bodajová a Vítkověková přijdou na vyhlášení. A před asi dvěma minutami skončilo přihlašování do zítřejší soutěží. Na zítřek ještě nevíme, jak to přesně bude. Teprve teď skončil termín pro přihlašování, takže startovní listiny se budou teprve tvořit. Původní plán počítal s tím, že zítra začíná program soutěží mladých koní se startem původně plánovaným na 8 hodin a 30 minut. Uvidíme, jestli to tak bude.
pak budeme pokračovat ve 12 hodin a to by mělo být určitě velkou cenou hlavní soutěží CSIV, velkou cenou započítávanou do světového poháru, která bude naším přímým přenosem na ČT Sport. No a pak se zase ještě vrátíme na ČT Sport s finále právě téhle úrovni do 25 let. No a pak případně ještě na streamu Equi TV budete moci sledovat finále amatérské tury, které to všechno uzavře. Takže to je program na zítřek. Na střídačku na ČT Sport Plus a na ČT Sport. Minimálně dvakrát by se měla představit Sára Vingrálková v obou těch soutěžích odpolední hodina, poledne a odpoledne. A s ní i celá řada dalších jezdců. Bude nás určitě zajímat, kolik jezdců se nakonec přihlásilo z těch, kteří měli právo do Grand Prix. Kolik tam bude Čechů, jaká bude ta konkurence, kdo se tam postaví hlavním favoritům. A jak se tam bude dařit českým reprezentantům. Leandro Balen už si začíná měřit, kde budou stát překážky na zítřejší soutěže, na tu ranní finálovou mladých koní. Ale teď se mu do toho ještě připletou jezdci do 25 let, pro které za malou chvíli začne slavnostní vyhlášení. Koní nám nastupuje na slavnostní vyhlášení téhle kategorie. Škoda, kde se zatoulal ten šestý. Proč nám chybí. Tak jako tak. Mezi nimi
tady chybí. Dámy a pánové, v aréně máme nejúspěšnější dvojice vítězka tohoto závodu, kterou je Sára Vingrálková. Tady se na ní díváme, vyhlášení orientované na hlavní tribunu, takže ho nemáme zrovna v nejlepším záběru našich kamer. 2024 při mezinárodním skokovém meetingu Banka Kreditace z dvě hvězdy World Cup. Sára Vingrálková na koní Damocles from Second Life Z. Této soutěží zvítězila česká dvojice. Byla jasně nejlepší, nedala soupeřům šanci. A Sára Vingrálková. K radosti diváků, kteří si počkali na tohle vyhlášení. Dámy a pánové, na počest vítězné dvojice, česká hymna, prosím, povstaňte. Takže to byla hymna na počest vítězky druhého dílu. To je zrovna ta nejobvyklejší varianta nahrávky české hymny, ale rádi ji tady posloucháme. Zítra není vůbec doloučeno, že bychom ji mohli slyšet dvakrát. A bylo by fajn, aby se to povedlo v té třetí soutěži, kde je to přece jenom asi nejméně pravděpodobné. Tedy přímo v té hlavní Grand Prix. Jinak v kategorii mladších cílů, v kategorii do 25 let, se zdá, že by se to povést mělo a mělo tam českých účastníci za prvních dvou soutěží. Opravdu Tomáš velkou Novák. Silou. Dokázala to tady Sára Vingrálková, která dnes vyhrála, navíc ji ještě úspěšně kryla záda Laura Neumannová s Forlou, která teď tedy přivezme gratulaci za druhé místo. A je to pěkný výkon pro ní. V kategorii do 25 let to poměrně široké a slušně kvalitní startovní pole tady v Olomouci. Na třetím místě to dokazuje Maďarka Anna Šimičková na koni Karundy, která se tady docela dobře daří. Laura Neumannová. V dospělých kategoriích, ale teď ještě nejdřív. Počest pro Lauru Neumannovou. A tady už Maďarka Šimičková v tom červeném. Za ní se trošičku skrývá Nina Bartoková z Jungle, která zažila bronzová příčka putuje do Maďarska na jeden velký nezdar a v základní dekorování v téhle kategorii. A navíc pouhou 10 000 mohla být dokonce třetí. Maďarské úspěchy završuje Hana Bodajová pátým místem na Oliver Odefeld a místo čtvrté opět česká republika, pro tentokrát Django Kordovu a Nina Bartoňková. Fourth place for Czech Republic, Django S. Nina Bartoňková. Takže ještě bychom se měli pokusit o rozhovor se Sárou Vingrálkovou, snad se nám to povede. A to by měla být poslední momentka těchto závodů pro nás na ČS Sport Plus s tím, že jak to bude přesně zítra, to stále tedy ještě nevíme, předpoklad je start 8:30, ale je možná, že to třeba bude i o něco maličko později. Ještě rychlý poslední pokus zkontrolovat, jestli se náhodou už neobjevila informace o těchto zítřejších soutěžích.
Gratulujeme vítězce, gratulujeme samozřejmě všem dalším umístěným a odvedení vítězné Sárvingrátové uvidíme závěrečné časné kolo sobotního programu. Congratulations to the winner, congratulations to the place riders, and we will now be watching Lab of Honorland by Sárvingrátová and Damocles from Second Life 10. Sára Vingrátová, Laura Najmanová, Anna Šimička, Nina Martoňková, Anna Bodaj a Nikola Kiriloviak. Dámy a pánové, máme nějaký takový 20:43 minut. Dneska jsme to malinko protáhli, takže v tuto chvíli je opravdu dobojováno. Parkour se chystá na zítřejší soutěže a my budeme pokračovat zítra ráno, kolik přesně, to budeme vědět až poté, co budou spočítány jednotlivé kategorie, jednotlivé starty. Každopádně zítra popolední Grand Prix Olomouc 2024, další z těch dílů započítávaných do Longines Ranking, do světového poháru, do světového skokového žebříčku jezdců. Mějte hezký večer zde v areálu Equine Sport Center v Olomouci, pak když tady zůstáváte, a samozřejmě všichni vás ještě jednou zvu na chill out party, která by měla v tuto chvíli probíhat, či ne, nevím, někde vepředu u opracoviště tamto občerstvení. Ještě jednou hezký večer. Ladies and gentlemen, this was Banca Credita CSI 2 Startup 2024 third day. As for tomorrow, we will see about the starting time. It will be online with the schedule and it will be online. Thank you so much. And if you're staying here, enjoy your chill out party in the warm-up arena. See you tomorrow.
Sara Vingrálchová, vítězka dnešního posledního pozdního závodu. Včera v Paříži, předevčírem tady, dnes tady. Stalo to za to? Jo, já si myslím, že jsme měli včera velmi dobrý den v Paříži, dneska tady taky oba koně skákali čistě. Vlastně najela v té soutěži počítané do Longe Ranking, teďka Damokles v U25, takže já jsem spokojená. Bylo to únavné? Ani ne. Já jsem docela zvyklá cestovat a lítat, takže až tak mi to nevadilo. Ale vzhledem k tomu počasí, tak to bylo docela riskantní, tak se mohlo stát, že byste nepřistáhli, kde byste měli. Počasí jsme měli velmi špatný, právě měli jsme v plánu se vrátit už včera pozdě v noci, ale vzhledem k tomu, jaké byly bouřky v České republice a v Německu, tak jsme museli odlet přeložit na dnešní 6.30 ráno, takže jsme museli brzo stávat, ale ráno už to bylo docela v pohodě ten let. Jaký je plán na zítřek? Předpokládám v 25 vyhrát a ve velké Grand Prix? U 25 uvidíme a ve velký Grand Prix se pokusíme o co nejlepší výsledek. Samozřejmě Grand Prix je pro mě velmi důležitý už z toho důvodu, že obhajuju loňské vítězství. Body jsou počítané do World Cupu a chtěla bych znovu zkusit kvalifikaci právě do World Cup Finals, které jsou příští rok v Bázlu. A zároveň bych se ráda ukázala dobře před domácím kolbištěm. A před našimi diváky na ČT Sport, takže budeme držet palce, díky moc. Sponzory pořadu a mezinárodních parkourových závodů v Olomouci jsou Banka Creditas, Česká jezdecká federace a Equine Sport Center Olomouc.